No a nyní mi dovolte, abych pozval našeho dalšího hosta, kterým je Vojtěch Drahokoupil. Vojtěch Drahokoupil je mladý zpěvák a muzikálový herec. Ano. Máte zajímavý boty. Fakt? Děkuju moc. Děkuju. Ne, mě to zaujalo, když jste šel, tak já jsem se na ně podíval a malinko jsem jako zamotala hlava. Jak oni jsou pruhovaný, tak mě udělali takový efekt jako stroboskopický, že jsem měl chvíli pocit, že se mě motá hlava. Ale teď jsem koukal, že jste měl nedávno miniaféru, on se toho chyt bulvár nebo co, že jste si dal fotku na Instač nebo co, jo, na hej, tak jsem se na to podíval. No, já jsem to chtěl i zepřil, a ono zepřil, to není tak dobrý. Ne, fakt. A čím to je? Asi jako muskulatura nějaká, no, asi tak, i anatomie. Ale takhle tohle je úplně něžná fotka, když stojíte v krajině, vlastně víc o to místo krajiny. Mělo, vlastně. To, a vy stojíte zády, takže to vypadá, že jste plaval a teď, že jste si udělal přestávku a zase to byla... Ale pardon, jako hodně jste mi nahrál tady tím, protože vlastně ta fotka vznikla kvůli tomu, že jsem chtěl tímhle způsobem nějakým jako předat tu svobodu, kterou na té Šumavě jsem zrovna v tu chvíli cítil. A já jsem si dovolil vám přinést, já jsem fakt dlouho přemýšlel, jaký dárek vám dám. A CDčko ještě zatím není, ale dělám na něm, takže určitě vám ho jednou vinu. Ale tohle je knížka Moc přítomného okamžiku od Eckharta Tolla. A je to kniha, která mi změnila život a která fakt je strašně úžasná a pro lidi, kteří jako vnímají různě energie. No, tak to jste hodnej, Mám jenom takový malý dotaz. Vám hodně změnila život a myslíte, že ta změna toho života tím směrem, který se odehrál u vás, bude dobrá i pro mě? Já jsem hlavně nechtěl. Já jsem nechtěl, aby to vyznělo, že máte nějak život na prd. To vůbec. No, to ne. To jsem nechtěl. Já jsem si to doteďka nemyslel, ale... Ano. Rozumíte, může se stát, že vám to změnilo život způsobem nebo směrem, který by nemusel být u mě vhodný. Kdybyste mi dal příklad, jako jakým směrem můžu očekávat případně ty změny, nebo co to udělalo vám? Dobře, tak já třeba jsem se díky této knize zastavil a začal jsem trošku tu přítomnost vnímat víc a třeba jsem šel po lese. Tak to umím dobře. No a já vůbec, já jsem přemýšlel, když jsem šel lesem, tak jsem přemýšlel, a jak udělat tohle, jak napsat tohle, jak udělat to. A vůbec jsem neuměl jako si odpočinout a fakt namyslet vůbec nic. Spočinout, jako. Ano. To jste se naučil díky tady. No tak to já umím. No a tak ještě další, je tam něco? Tohle celý není o spočinutí. Ne, to určitě není o spočinutí. Ale je to vlastně spíš o tom, jakým způsobem by ten život měl být vnímán tak, aby jsme se cítili zdravěji, ale je to opravdu na každém, co v tom životě potřebuje. Mě tahle filozofie přítomného okamžiku strašně vlastně pomohla právě v tom, že jsem byl rozlítaný furt v myšlenkách a tak mě to hezky ukotvilo, tak... Tak, ale že by to zase byla změna, která jako bez té knížky bych taky asi jako žil. No ne, tak, ale pomohlo mi to. Abych se nerozešel se ženou, neopustil všechny s tím, že bych se usebral v lese sám. To by mě mrzelo, že jsem... No a pak bych mohl říkat, no to mi přines Drahokoupil. Jsem si to přečet a pochopil jsem, že ten okamžik je důležitý jinak. Ne, ale tak já proto mám pochopení, proto usebrání se jaksi samotný, to myslím, že má svůj půvab. No, ale na druhou stranu, tak vlastně asi celý to pojetí vás, jak si ovlivnilo pozitivně? Ano. Ono vlastně, já jsem tím nějakým způsobem, jak jsem se zastavil před těma dvěma lety, přestal jsem i pracovat na nějakou dobu. To umím dobře. Jo? Já si umím dobře odpočnout. No, tak já jsem si takovou jako delší a ještě nutnou. No tak ne, počkejte, aby jsme to ale probrali. Vy jste hrál v kapelách, že jo, vy umíte na řadu nástrojů. Ano, vlastně jako to, co nejvíc vlastně dělám celý život, je, že hraju na nástroje, píšu písničky jak pro sebe, pro ostatní. A teď vlastně poslední 3 roky se věnuju svojí tvorbě. A předtím jsem prošel různýma kapelama, různýma festivalama. A takže ta škála byla opravdu... Zpíval jste muzikály. Ano, taky. Ale teď vlastně opravdu i potom, co se mi jako dělo... Potítíš, že se všeho nechal? Ne. Mě to zajímá, jako co to bude stát vlastně. Ale mě to vlastně tak jako inspirovalo ve vlastní tvorbě, protože jsem napsal gospel, což vlastně v Čechách... Já jsem opravdu pátral a opravdu jsem jako český gospel jako nenašel. Takže jsme vlastně s Jirkou Vidasovem, s hudebním producentem jim, tak jsme říkali, tak buď je to hrozný, nebo to lidi nebaví, a nebo fakt jako... Nebo to tady nemá tradici. Nebo to tady nemá tradici, a my jsme si řekli, zkusíme to. Máme jiný projev při
při bohoslužbě, že? Právě. Ten jiný. Tak já jsem se vlastně, můj cíl bylo tu atmosféru z toho amerického kostela, což já miluju, přenést sem. Zkusit to udělat textem. Českou verzi. Ano. No tak to je zajímavý počin, to si tady na konci taky předvedeme, budeme že jo? Jistí, ano, doufám. No a vyhrajete teda na piano, na kytaru? Ano, hraju na piano, to nejdíl, to úplně asi 14 let, od malinka fakt. Pak na kytaru, na baskytaru, na bicí, na saxofon. No takhle, na tak na co nehrajete, to vezmeme rychleji. Ne, můj cíl bylo umět na nástroje, na který zbalím holku. To bylo moje prvotní. Takže jsem chtěl takovej být ten frér v té kapele a nemohl jsem se rozhodnout, protože holky letějí po zpěvákovi, po bubeníkovi. No já to znám dobře. Znáte to. A tam dřel s historkama marně, no. Jo. Vždycky přišel nějaký takovýhle drahokoupil, hele, a začal takhle, počkej, teď na mě nemluv. To mě mrzí. Já těsně před pointou a ona, počkej. A ten tam zelený stráně a tesknili a... Tak to byl vlastně to prvotní a naučil jsem se právě na tu basu. A to jste se naučil tolik nástrojů, že vlastně můžete mít holku, jakou chcete, ne? Teď vůbec se, jako spíš ne, já chci holku. No tak holku, se podíváte, která... otypujete nástroj a podle toho zvolíte, ne? To je pravda. Jo. Jako je pravda, že... Takhle, piano uvolně. Ale na co nás typuješ jednu po druhý teda? No to je zajímavá otázka. My jsme spolu jako zažili pár jako takových zpívacích, jakože... Čeho? A bavilo tě to, když jsme zpívali spolu, takže... Ne, ona se ptá, na co je typujete jako podle nástrojů, takže no, nechte si tyhle ty vysvětovačky. Takže hlasivky jsem jí chtěl dát i mužce. No. Takže pro tebe jako zpěv, Marika, kytara jako nějaká akustika ve dvou, něco romantického. Ve dvou, no, jo. No, když nás na místech se pak balí hůř. Je to takový zvláštní. A pro vás jak to? Jakdy? Ságo. Ságo? No. Ságo, jo. Trošku typnul. Jo, tak ságo. Počkejte, vy tady máte tu kytaru, ne? Jo, to mám. A kdybyste jí vyndal, zkusíte. Dneska je to moje, holky. Ne, takhle, já jenom tu kytaru, abyste si mysleli, že to je nějak jako to. Já tu kytaru beru vždycky s sebou. Ne, to děláte dobře. Kampoli. No tak děláte dobře, protože nevíte, kde bude jaká holka, je to dobrý mít u sebe. A ono piano k ohni nedotáhnete, jako. Právě. Tak já bych pro vás měl takový zvlášť, byste hledal trsátko? Jo, každý správný muž má trsátko. No a máte ho? Jo. Máte, jo? Je, počkejte, a taky... Ne, ale... Ne, počkejte, Ježiši Kriste. No ale už si sedá na zem, hele. Ano, hele, už je úkolem. Iva Pasterková už povoluje ve švech, už však. Tady se objeví takovýhle vlásenka s kytarou a už si sedá na zem a už se to všechno rozvolně. Hele, v mém věku mě už je to jedno. Já chápu, ne, ale tak schválně je to na vás. Vytvořte takovou atmosféru, aby dámy byly spokojený. Nechci vyloženě říkat jako nějakou... Tak já teď jsem, to vlastně napovím. Dělám takový muzikál, teď bude Premča, a v tom muzikálu jsou písně Valdemara Matušky. Aha. A je tam jedna píseň, která není tak známá. Ale věřím, že když budeme opravdu chtít, tak si ji společně dokážeme naučit. Je to takový opravdu... Já začnu a ono třeba... No, naučte to, děvčata, jak jste zvyklé. Dobře. A já tady budu tradičně dělat to okřená. Ale na refrén. Já věřím, že... No. Tak jo. Nebe je modrý a zlatý. Co? To neznám. Bílá je sluneční záře. To známe. Horkost a sváteční šaty. Vřava a spocený tváře. Výluce, co se bude dít. Když se v ohradě spínám. Kdo chce, ten může jít. Já se dám zvědět z divína. Hej! Žízeň je veliká, život si říká. Nechte mě přijde mě snít. Oh, vesíl pošlíky, poslouchat staví. Výborně. Bylo to výborný, tak Iva měla zavřený oči celou dobu, ale... A i já jsem si připomněl tu svou pozici výborně. Yeah. I to, jak jste vlastně ke mně byl zády. A já jsem se bál, ale já...
Já jsem cítil, že bych mohl jako, tak co, ale... Na mě ne, to je zbytečný. Já jsem se stal vždycky součástí ohně a v něm jsem skořil. Jste... No. Na nic, jste prostě. Specialista, ne? A nejhorší bylo to, když už člověk měl šanci, vypadlo to dobře, byl uprostřed velmi lirického vypadá. A v dálce se objevila silueta toho hajzla s kytarou. A pomalu přicházel zničit tu filigránskou práci. Přípravu. Za celý večer. Dal dva songy a pak jí řekl, co ty tady děláš? No a zmizli. A já dělal, to nevá dobrý. Ale, ale herci mají taky jako svý fintíčky, jsem zjistil. Jo? No? Jaký? Nebo v divadle kolegové, když jako vidím... Byl jsem třeba občas u toho, kdy jeden kolega chtěl třeba zbalit druhou kolegyni. A zase to je jiný. Zase to jsou takový jako forečky a pitvoření se a to třeba mě moc... Nevím, jako... já jsem znal kolegu, jednou si nám sedla do první řady taková krasavice, že jsme nemohli ani hrát. A on nám řekl po pauze, já to hraju všechno jenom na ní. Všechno. A dostala se opona po půlce a ona tam nebyla. No a takže vy teďko chystáte svoji desku novou. Ano, teda... vlastně tím, co víc si přáte, ten gospel, který vychází 9. A ten my si tady na konci zahrajeme. Vy nám to tady předvedeme. Ano, no tak to se budeme těšit. Vojtěch Drahokoupil! Hmm.